Ahoj všem, vážení přátelé. Mám tady zase jednu hotovou opravu, jak můžete vidět, jedná se o Alien Doga od Prime One. Do bonusu vám dám samozřejmě, co bylo krešlího, co se dělalo. No ale takhle teď už je to hotové, tak to můžete samozřejmě teď konci prohlédnout po kompletní opravě. Musím říct, že byl rozlámaný kompletně krk a na plexisklu tadylec nahoře byl crash. Všechno na fotkách uvidíte, samozřejmě to jsem rozleštil. Podařilo se to tak, že je to absolutně v pohodě. V tomhletom místě to tady bylo. Tak, co se týká té opravy, tak samozřejmě já jsem udělal to, že nejdřív ten krk jako takový jsem do 2/3 prolepil pryskyřicí, a protože ta zlomenina byla ta stěna slabostěná, tak jsem musel vnitřně odlít pryskyřicí z vnitřní strany a zpevnit tu stěnu. Následně jsem potom domodelovával šlachy a veškeré ty detaily. Takže tadyhle vidíte už vlastně hotovou opravu. Nevím, jestli video to zabere dobře, zkusím to také ze všech stran. I tady ze předu, takhle to bylo prořízlý. Takže se provedlo nejdřív teda vybroušení lepeního spoje, následně tmelení dvousložkovou pryskyřicí, po zatvrdnutí vybroušení detailů. Následně šla základová černá barva, po černé barvě šla taková kostěná, to znamená okrovo do žluta, a následně pigmentace s, řekněme, takovýma temnějšíma barvama, abych se trefil do té původní barvy, což ne vždycky je ideální stav. Takže v rámci možností si myslím, že by nikdo možná nepoznal, kde to bylo, ale to už posuďte sami. Tak zde ještě takhle porovnání z ruky a z různých úhlů, aby se vidělo, jestli je nebo není něco poznat. Musím říct, že je to velmi pěkný kousek. Je to plexisklo, teda, jak říkám, je vyleštěné. Žádný kreše už tam nejsou ze všech stran. Jak z azura. Tak, tady vidíte nějaký ty detaily. Bylo to samozřejmě až tadyhle nahoru. Tam jsem to taky opravoval. To původně vidět nebylo, ale byla tam mikropraskliná. A pak ještě nějaké malé kreše tadyhle vlastně na tom kopitu, co bylo odřený. Tak to se taky dalo dohromady. Tak já myslím, že to stačí takhle z těchto detailů. A Alien Dog je zase opraven a bude dělat, předpokládám, radost. No, tak při prvním zkouknutí, co vidím, je, že to je velmi slabostěné. Jeden z důvodů, proč to mohlo prasknout, tady je opravdu ani ne milimetr. No, koukneme se teda na detaily. Tak všechno v pohodě. Tak plexi. No, tady je nějaký problémeček. Takže tady máme to inkriminované místo. Je to taková odřeninka, jakoby flíček, přímo v tom akrylovém poklopu. Je to vidět pod určitým úhlem, ale určitě to tam je vidět. Takže se pokusíme toto opravit. Tady to je, jo.
s tím, že se pokusím tedy rozleštit to plexisklo tak, aby to pokud možno bylo zase jako z azura. Takže tady je to vidět. Taková odřenina. Něco na to muselo spadnout, když se hlava zlomila od krku. Udělal jsem si značky hranice zlomu vnitřní a jakmile to tam potom takhle vsunu, tak vlastně uvidím přesně hranici, kde má být, a to se pokusím, vnitřně vylitá pryskyřice na zpevnění toho korpusu.